A v této chvíli už můžeme začít tedy náš poslední studijní blok tohoto týdne. Čtvrt na 12, máme ještě na něj dostatek času a pokud se všechno podaří do 12. hodiny, už to má být teď taková určitá tečka, tak myslím, že by ještě se mohlo podařit alespoň pár minut v tom závěru, abyste přímo, když skončíme, ještě vy mohli do věcí vstoupit a ještě mít přímo k tomu tématu, pokud chcete se k něčemu vrátit, nějaká otázka, aby ten prostor byl tady, protože žádný večer už nebude na tohle vměřený, ale pokud byste chtěli, tak opravdu, ale k tomu, o čem jsme mluvili, co studujeme tady. Nerozšiřujeme to už potom nikam dál. Tak tedy, co říct závěrem? To není moje řečnická fráze, to jsou slova apoštola Pavla v závěru listu Efeským. I když se nám to tak úplně nezdá, v 6. kapitole 10. verš začíná u mě slovy a tak bratři. Řečina, ten krásný výraz tulojpů, co zbývá ještě dodat. A tak nakonec. Takže tady to krásně poznáte, Pavel použije tenhle výraz tam. A je najednou zřejmé, že v téhle chvíli to on sám chce zakončit a dát tomu nějakou tečku. A teď dá tečku, která nás opět může překvapit, protože zdánlivě úplně odbočí od tématu. Víte, o čem to teď bylo? Ježíš, co pro nás udělal, jak se to promítne v našem životě a teď. A tak nakonec, a budu číst do 10. verše. A tak, bratři, svou sílu hledejte u Pána v jeho velké moci. Obleďte plnou boží zbroj, abyste mohli odolat ďáblovým svodům. Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy. Proti nadzemským duchům zla. Proto vezměte na sebe plnou boží zbroj, abyste se mohli v den zlý postavit na odpor, všechno překonat a obstát. Stůjte tedy opásání kolem beder pravdou, obrnění pancířem spravedlnosti, obuti k pohotové službě evangeliu pokoje. A vždy se štítem víry, jimž byste uhasili všechny ohnivé střely toho zlého. Přijměte také přilbu spasení a meč ducha, jimž je slovo boží. V každý čas se v duchu svatém modlete a proste, bděte na modlitbách a vytrvale se přimlouvejte za všechny bratry i za mě, aby mi bylo dáno pravé slovo, kdykoliv promluvím. Tak budu moci směle oznamovat tajemství evangelia, jehož jsem vyslancem i v okovech, a svobodně je zvěstovat, jak je mi uloženo. Předpokládám, že tohle je jedna z nejznámějších částí listu Efeským. Vezměte na sebe plnou boží zbroj. Otázka je, jak nám to zapadá do toho, o čem Pavel doteď mluví. Vždycky sice můžeme najít, že všechno souvisí se vším, tak obvykle funguje sobotní škola nebo kázání, spojíme nespojitelné a vydáme to za jednotu, ale u Pavla tak není. U Pavla tam je vždycky ta jednota, že tam je vztah. Proč v téhle chvíli, když vypráví to velké tajemství Krista, tu jeho velkou touhu po jednotě, po sjednocení toho, co hřích rozdělil, proč najednou tam vloží tuhle pasáž o boží zbroji? A já se obávám, že nejčastěji, když na tohle téma kážeme, tak to, na co se zaměříme, je teď důkladně rozebrat ty jednotlivé položky zbroje. Jak je aplikovat. A nejsem si jistý, jestli vždycky dobře rozumíme tomu, jak to zapadá do toho velkého vyprávění. Proč v téhle chvíli říká, když bych měl říct něco závěrem k tomu, tak alespoň jednu věc. Tohle bude nejlepší tečka za tématem, o kterém mluvím. A tak, bratři, zkuste mi říct, co bylo do téhle doby to velké téma, když ho zjednodušíme, to velké Kristovo tajemství, aby tu bylo v celém vesmíru, v celé církvi, v celé rodině, jednotné společenství, složené z mnoha. A přesto společně jednotní spojení velkou hlavou Kristem.
To je ten boží sen. O čem Bůh sní, když nemůže spát a dívá se na ten náš strápený svět a vesmír. O tomhle sní. A tak ten závěr najednou na základě toho adresuje. Protože kdo jsme my? Jsme jedno tělo. Společenství složené z jednotlivců navzájem provázané. A častokrát, když jako křesťané bez souvislostí čteme ten závěr, tak můžeme mít pocit, komu že tohle říká každému jednotlivcům. Je to tak? Když budete číst pozorně, tak tahle slova jsou adresovány Kristovu tělu církvi. Jakožto společenství. Je hodně důležité. Tahle slova nejsou adresována primárně jednotlivcům, ale společenství, které je v Kristu vytvořeno z těch jednotlivců. Těch, kteří kdysi byli vzdálení, odcizení, ba i nepřátelští, ale nyní v Kristu byli usmíření mezi sebou navzájem, jako lidé, s ním a společně s Kristem tvoří jednotu jednoho těla. A najednou otevře obraz boje. Proč bojovat? Proti komu? A zvládneme vůbec bojovat? Vzpomínáte, když mluvil o jednotě, co můžeme udělat pro to, abychom byli jednotní? Co já tak říkal, uchovejte to. To pro vás musí udělat někdo jiný. On vás sjednotil, vy to nekazte. Co můžeme udělat pro to, abychom ho dobře odráželi? Vzpomínáte ten pasivní tvar slovesa? Nechte se jím naplnit. Dostaňte se pod jeho vliv. Vy to sami nedokážete. A teď řekne, je to ale nepřítel, který by chtěl tuhle jednotu. Tu jednotu těla spolu s hlavou rozbít. Mimochodem, rozbíjet společenství církve znamená rozbíjet Kristovo tělo. To je taky důležitá informace z toho. A řekne, boží nepřítel chce tohle zničit. Jak se mu ubránit? Svou sílu hledejte u Pána. To, abyste byli jednotní, to je dar od něj. To, abyste dokázali zrcadlit jeho charakter, je dar od něj. A to, jestli obstojíte před útoky nepřítele, tak ta síla k tomu je dar od něj. Vzpomínáte si ten slavný text? Milostí jsme spasení, nemáme se čím chlubit, všechny dobré skutky nám on předem připravil a je to od něj. A tak oblecte plnou boží zbroj. Kdo? Jako společenství, jako Kristovo tělo, on vám nabízí něco, aby vás ochránil před útoky toho zlého, který chce všechny jednotlivé vztahy a tuhle jednotu a napojení na hlavu rozbít. Všichni, nejde to aplikovat na mě, já jsem ten, já a Bůh, já proti Satanovi, církev k tomu nepotřebují. Ne, tohle jsem já jako součást toho těla. Protože naopak, pokud už stojím mimo to tělo, tak se Satan nemusí tolik snažit, protože už je úspěšný v téhle chvíli. A teď je zajímavé, když mluví o tom boji, proti komu bojujeme. A teď už musíte okamžitě zareagovat a už vidím, jak někdy hází tam. Já vím, budete se předhánět. Co vám to připomíná? Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám, nadzemským duchům. Kde jste to slyšeli? Onem. Vyskakujte už. Jak na pružince. Mocnosti, síly, panstva, trůny na nebesích. Kde jste to slyšeli? No v tom, co studujeme. Tak, příští týden musíte být konkrétně, začneme zase od začátku. Trůny, mocnosti, vlády, panstva. Kde jsme se s tím potkali?
No už dvakrát jsme se s tím potkali velmi zásadně a velmi výrazně. Ten s těm bratr s knížkama tam bude dlouho čekat dneska. Takže, můžeme vzít oboje. V listu Koloským, co hlava chtěla udělat? Usmířit, čeho je stvořitel? Nebe, země a neby všeho viditelného i neviditelného, trůnu, panstev, mocností, to je přesně tenhle výraz. A list Efeským řekne, jaký je ten velký boží sen, aby někdo poznal jeho moudrost, aby případně možná i někdo byl, někdo pochopil, někdo s radostí, někdo možná tím byl umlčen, jaký je Bůh a jak to mají poznat skrze církev. A kdo to má pochopit? Komu chce Bůh dát odpověď, že se mýlí? Ne, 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 nevěřícím v žádném případě. Ano, ano, Baru, povídej. Trůnům, panstvím, mocnostem. Fajn, to je přesně ono. Vlády, autority, podle toho, jak to přeložíte. Bůh chce, aby při pohledu sem pochopili všechny vesmírné bytosti. Všimli jste si, kdo tady píše, najednou pochopíme z toho textu něco důležitého. I ty vesmírné mocnosti jsou rozděleny. Jedny váhají a mají otazníky. Jak to je? My bychom mu rádi věřili, ale tolik obvinění už na jeho adresu boží vzešlo. My nevíme. My nechceme být nepřátelští, ale nevíme. Nějak se nám teď nedaří mu úplně důvěřovat, i když bychom chtěli. Vzpomínáte, jak Bůh odpovídá na tyhle otázky? Viditelným důkazem lásky přes církev. A ten tak řekne, ale je stejně tak část těchto vesmírných bytostí, které také nevěří, je to narušené, ale obvinují. Není takový. Nikdo mu neslouží z lásky. Všechno je špatně. Zasluhují odsouzení, anebo jsou na naší straně. A všimněte si, co on řekne. Pokud my stojíme na straně Kristově, tak ten boj je součástí toho velkého, já si tady použiju ten můj nový výraz, toho vesmíření. Smíření. Smíření v celém vesmíru. My tam někdy možná čteme, jo, my bojujeme proti satanovi. Počkejte, tam je napsan, tam jsou zmíněny všechny ty mocnosti, celý ten rozměr vesmíru. Jako bych chtěl říct, víte, proč je tak strašně důležité celá ta praxe a pochopení, kým je Kristus? Protože jsme součástí něčeho, co přesahuje tuhle planetu. Velkého boje, velkého sporu. On to tady přímo nazývá, nevedeme svůj boj. To je vesmírný boj mezi dobrem a zlem. A evidentně i tam je napsáno mocnosti, síly, které se postavily v tomhle vesmíru na stranu zla, potřebují také odpověď. Odpověď o božím charakteru potřebují nebeské bytosti, které váhají. Ale jednou provždy potřebují dostat odpověď, jaký je Bůh ti, kteří se proti němu vzbouřili a odmítají ho jako největšího despotu vesmíru. Proto je jim nepřátelský každý, kdo by vyvracel jejich argumenty. Chápete, proč je tam najednou řeč církvi? A jak Pán Bůh jim chce dát poznat, jak je, teď už mě doplníte, skrze církev. Takže kdo má oblést plnou zbroj, já nebo vy? Kristovo tělo. Protože tím úkolem pro nebeské mocnosti nebo boží plán je vyvrátit jejich obvinění vůči Bohu i jeho dětem. Pro ostatní má být přineseno svědectví o boží moudrosti, aby nakonec, jak říká závěr Bible, aby nakonec každý musel pokleknout a uznat, je to dobrý vládce. Je. Ať jsme říkali, co je. A i když dokonce kněz Vení řekne, že i ti, kteří se nikdy nepřikloní na jednu stranu, řeknou, ne, nebudeme tobě nikdy sloužit,
ale musíme uznat, že pravdu jsi měl ty. Stejně za tebou nepůjdeme, ale musíme uznat, že jsi měl pravdu. Jak to Bůh může udělat? Jak v tomhle boji, tam je napsané, nevedeme boj, jsme součástí velkého boje. Co může být tím největším argumentem pro celý vesmír o boží velikosti? Proměněné životy těch, které připojil pod svou hlavu a sjednotil. A teď, jak ty životy budou vypadat? Čím se to společenství bude vyznačovat? Stůjte tedy opásání kolem beder pravdou. On dá několik typických charakteristik. Všimněte si, že nic z toho nejsou útočné zbraně. Všimli jste si? Opásání. Protože jak nikdy neporazíte zlo? Silou. Proto najednou zjistíte, že ty zbraně vůbec nejsou silové tam. Co je tam to první, co, do čeho má být oděné to společenství, aby to v tom boji bylo úspěšné? Boží pravda. Protože lež neporazíte silou, ale pouze pravdou. Když ostatní poznají, co je pravda. Jak, a o jakou pravdu jde ve vesmíru? Pravda o tom, jaký je Bůh. Nic jiného se neřeší. Ne pravda, jestli Bůh je nebo není. O tom ve vesmíru, kromě pár nějakých divných tvorů na jedné malé planetě, o tom nikdo ve vesmíru nepochybuje. Jo? Všichni v tom mají jasno. To, na co byla vznesený ten největší otazník, je pravda o tom, jaký je Bůh. Jak tuto pravdu může vesmír poznat, jaký je Bůh? Při pohledu na proměněný život těch, kteří jsou zapojeni do církve. Tím mají ukázat, jaká je pravda o Bohu. Co dál potřebují? Obrnění pancířem spravedlnosti. Ta další charakteristika, kterou se vyznačuje to tělo, aby bylo v tom boji použitelné, spravedlnost. Ale vy znáte dobře apoštola Pavla. Kdykoliv apoštol Pavel mluví o spravedlnosti, nikdy nezapomene dodat, a Luther z něho měl velkou radost, to nikdy není ta vaše, jak jste dobří. To je, představte si, Bůh vezme nejhoršího hříšníka a svou láskou a milostí z něho udělá spravedlivého. Takže nad čím máte žasnout? Nad tím hříšníkem nebo nad Bohem, který tohle dokáže udělat? A to je velká odpověď v tom boji o vesmíření, vesmírné smíření tedy, které dává odpověď na ty největší otázky, které může dát církev. Jaký je Bůh? Tak se podívejte, jak dokážu z hříšných udělat spravedlivé. Obuti k pohotové službě evangeliu pokoje. To znamená, jak se projeví dále proměněný život? Ochota sloužit. Proč je křesťanské společenství ochotné sloužit? A to jsme měli v předchozí hodině, tak mi to řekněte jednoduše. Protože věří v Boha. Pavle, řekni to nahlas, vidím to. Který slouží. Když se dívají na ty lidi, najednou chápou, jo, takový je Bůh. A to náš šéf o něm vždycky tvrdil, že to je despota, který terorizuje celý vesmír. A najednou on slouží tak, pro hebrejštináře slouží v hifílu, tak intenzivně, že strhává ostatní a působí i to, že oni slouží. Jo, takový je ten Bůh teda. Když takhle je vyzbrojeno Kristovo tělo, a teďka ještě, jak slouží, že světu nesou evangelium pokoje. Co to je evangelium?
dobrá zpráva o Bohu, který je takový pán, že zemře, aby mohli žít jeho poddaní. A tohle oni teď šíří všude. A ještě tam jedno slovo. Jaké je to evangelium? Pokoje. To společenství přináší do světa pokoj, rozbíjí bariéry, hradby a usmiřuje vztahy. Proč? Protože věří v Boha, který přináší pokoj, boří zdi a usmiřuje navzájem. A k tomu přidejte štít víry. Čím se ještě vyznačuje tohle společenství? My překládáme řecké pistis jako víra, ale víte, že se dá použít i druhé blízké české slovo, a to je důvěra. Co to říká o tom těle? Jestliže to velké obvinění o Bohu je, že je to někdo, koho sice můžete poslouchat ze strachu, ale nedá se mu nikdy důvěřovat, je tady velký důkaz, že v tomhle vesmíru je stále dost těch, kteří mu dokáží plně důvěřovat a mít k němu důvěru. Ale vám to připomene všechno, příběh Joba. I kdyby mě zabil, já mu budu dál důvěřovat. A Satan a synové boží na nebi žasnou a chytají se za hlavu. Co to je za Boha, když i v takové situaci on mu věří? Co spolu museli prožít? Dá se mu věřit? Dá se mu důvěřovat? Dá. Zajímavá výzbroj. Všimli jste si, že nic z toho není primárně útočné? Dokonce ani to přirovnání. Ani opasek, ani brnění, ani boty, ani štít. Ještě jsem měl asi dodat 17, přilba spasení. Abychom to měli kompletní, omlouvám se. Spasení, záchrana. A zase, kdo je ten nepřítel, kdo je tam pojmenován jako nepřátelská strana? Nebeské bytosti, vzbouřené. Když vidí, jak milující Bůh dokáže nejhoršího hříšníka zachránit a změnit jeho život, neřekne jim to něco o tom Bohu? To je ten Bůh, který trestá každou chybu, který, když jenom trochu půjdete proti němu, vás zlikviduje a zničí. A najednou tady vidí takové velké stádo zachráněných, kteří si to nijak nezasloužili. Z milosti, i když byli Bohu nepřátelští, jsou zachráněni. Neříká tohle něco velkého o Bohu. A když tenhle obraz církev představí světu a vesmíru, chtěl jsem říct i městu a světu, ale to je od mého kolegy. Takže rozšířme to dál městu, světu i vesmíru. Tak přináší požehnání urbí et orbí i celému vesmíru. Až pak k tomu přidá ještě i meč. Někdy je třeba do věcí zasáhnout, potom i v tomhle boji. Ale stejně všimněte si, čím se nakonec bojuje? Boží slovo. Ani pán Bůh ve vesmíru proti zlu a nepřátelství, pokud ho chtěl dlouhodobě porazit, nebojoval silou, ale co je Boží slovo? Poselstvím evangelia. On to vtělil, jo? To, jaký je. Prostě vysvětlit. Vysvětlit a ukázat názorně. Dává smysl, proč Pavel nakonec, když mluví o tom, Bůh má sen, chce, aby i nebe, ti, kteří váhají, ale ti, kteří v téhle chvíli jsou vzbouření, aby pochopili, jaký je Bůh, pak nejlepší nástroj je Kristovo tělo, na kterém on ve své lásce a milosti ukázal, jaký je Bůh. A proto závěr nás vrátí, že celý ten příběh je součástí vesmírného boje.
vesmírného sporu. Velkého sporu. To nejsou halucinace nějaké dámy z 19. století. To je evangelium apoštola Pavla. To si adventisté nevymysleli, aby byli něčím zajímaví. Tomu věřil už apoštol Pavel. A v tomhle sporu Pán Bůh se rozhodl udělat neuvěřitelný krok, když žasneme nad jeho odvahou. Použít vás a mě jako svou odpověď celému vesmíru o tom, jaký je. Protože je to v závěru, tak já už ještě jednou přečtu ten úplný konec, který tam má. A tak v každém čase se v Duchu svatém modlete, proste, bděte na modlitbách a vytrvale se přimlouvejte za všechny bratry i za mě, aby mi bylo dáno pravé slovo, kdykoliv promluvím. Protože tak budu moci, a Pavel řekne, já jsem totiž pochopil, jestli jsem já součástí toho Kristova těla. Tohle je Pavel, tohle je Vítek. Já si to žehlím, kde můžu. S těmi úžasnými dary, které mu Pán Bůh dal. Ano, je to hříšník, jakého těžko pohledat jinde, ale jestliže Boží milost to dokázala takhle změnit. A já vím, že se tady někteří nejenom členové českého sdružení, to primárně, že jo, ale členové i třeba sboru, kde bratr Vítek sloužil. A vím to, že tady jste. A vy byste mohli potvrdit, jaké dary tomuto omilostněnému hříšníku Pán Bůh dal, které mnozí z nás nemají. Jak ho použil a jak velké věci přes něho dokázal dělat. To nám něco říká o tom těle a o velkém Pánu Bohu. Jak každého jinde. A Pavel, který se cítí být takhle tou součástí, řekne, jestli tohle je pravda, jestli tohle jsme pochopili a tohle je náš úkol, pak bych vás chtěl o něco prosit i za sebe, řekne. Moc se za mě modlete. Všimněte si, on neříká, modlete se, abych byl spasen. Třeba řekne, plýtváte časem, já jsem. Jo. On řekne, já mám jiné velké přání, jiný velký sen v tomhle duchu. Modlete se za mě, kdykoliv budu mluvit, abych mohl směle oznamovat. Vzpomínáte si, že to je to klíčové sloveso dát najevo, oznámit. Ať to vědí i ostatní, na nebi, na zemi, kdekoliv, ať se všichni dozvědí, co? Abych já byl nástrojem, díky kterému lidé poznají tajemství evangelia. Jehož jsem vyslancem a i když jsem dnes v kriminále, máte si, není problém, kdybyste se jako dobrovolnice nevrátili tenhle týden ze světlé, protože Pavel řekne, není problém. Já jsem teď v kriminále. A přesto i tady, tím, jak budu odrážet svého Boha, můžu svobodně představit tohle velké tajemství celému světu. A tak to moje přání je, aby svět, vesmír dokázal pochopit, jaký je Pán Bůh, když uslyší a uvidí, jak ho odrážíme v našich životech.